Vlastně, ale to bychom si neměli moc mláti do stolu, čo? No, um, jako se s tím, když se jako postprodukčně dá, ještě jako kukuje. No, to víš, vidíš, ale... jak to bude vole, <laughs> To si buchlo do stolu. <laughs> Končíš ven! Což jak začnu? Já mám strašně moc témat, které s tou chci probrat. Ale možná začnu. Tahle, ty jsi známý aktuálně díky, že Saber. Je to tak. To asi je asi to, se... co vás jako provařil úplně nejvíc. No, určitě. Jo? Mm -hmm. A než se dostanu k který je zajímavý a hrajeme ho tady, a za mě je to jako, uh, takový ten killer app pro VR v aktuální době. Myslím si, že mm. když se děnose a VR, tak chtějí hrát vaši hru. Předtím byl Chameleon Run, jestli to říkám správně. Mm -hmm. je, že to si dostal, nebo váš tým, tvůj tým jste dostali Apple Awards, je to tak? Presse. ano. Dva Apple roky věde, zpátky? Uh, 2016, 17, no dva roky zpátky, dva a půl. Okay, je to tak jako dva velký zářezy, když bys se jako podíval na svůj život, jako takový dva velký úspěchy. Určitě. Mm -hmm. Ale předtím, než je člověk úspěšný, tak musí dělat spoustu různých věcí, jak sam dostat. Jo? Spoustu failů. <laughs> a to je to, co mě vlastně zajímá nejdřív. To znamená, co byl tvůj první počítač? No to bylo, já ja jsem relativně starý, ale bylo to normálně Pentium, Pentium 133 MHz, okay. vtedy za to rodiče vysolili asi 100 000 korun, v roku 95, 4. Okay. 95 myslím. No a to bylo úplně jako že strašný masaker a oni si to koupili kvůli tomu, že chceli na tom projektovat jako, oni jsou architekti, takže Aha. chceli jako na tom projektovat domy a tak, ale samozřejmě se sa s tím počítačem nenaučili pracovat, <laughs> takže jsem ho mal celé roky jen já ja v podstatě na hry okay. a na programování. Jaký hry si hrával tenkrát? Co no tak, bolo? čo vtedy jako fičalo v 95. Alebo ono to bylo... Taky Doom už, ne? Nebo uh, Wolfenstein? Ne, Wolfenstein... už vtedy Dizzy, Prince of Persia, takovéto okay, věci, okay, SimCity, yeah. ale I aj novšie, je potom, vyšel už Duke Nukem 3D. Ano, máš pravdu. No. Yeah, I'm looking good. No, přesně. Přesně, přesně. Ako už si nespojím na všechny hry, ale už v 95. to už nebylo také, ako, že úplně yeah, staroba. Yeah. A ten první motiv byly hry, chápu to dobře, jako většina lidí. No nebo tak... jsi jako začal, nebo tě to zajímalo jako technologie, anebo to fakt bylo, chci si zahrát a tady je prostě herní stanice. To byl první počítač, který jsem mal doma, ještě předtím jsem samozřejmě jako viděl nějaké počítače a hrál jsem na ně nějaké hry u kamarátů, u a tak to ale chodil jsem ešte do programátorského krušku ještě predtým, okay. takže tam se normálně programovalo ještě na didaktiku alfa, beta. A bolo... nějaký nejaký PMDčka nemieli A PMDčka tam, okay. tam bolo, ano, to byla <laughs> jakože pecka, PMDčko. Oskoho. Takže vedel som vlastne programovať v Basicu ešte predtým, ja, ja, ja. tento počítač. Ok, Čiže tam je podobný background, Nějaký 8 bity, 16 bity, Amiga, nebo tak, to, to, to šlo mě, mimo tebe. To išlo úplne mimo mňa, okay. bohužel. bohužiaľ. Čiže tom... si začal rovno Windows. Presne. A DOS. No. A tři tři uh, tři, právě 95. to byl 95. rok. Takže okay, máš pravdu. Takže rovno v, 90 v 95. To byl jakože strašný boom vtedy. OK. A e, ty se zaměřuješ hodně na grafiku, jestli tomu správně rozumím. Mm. Alebo... Jsi programátor? E, to je nebo strašně těžko jak, jak bych tě jako měl popsat, nebo jak bys popsal, co vlastně primárně děláš? No to je... <laughs> My jsme v té firmě vlastně byli dva na začátku. Hej. A já jsem hlavně programoval, ale robil jsem i všechno že. Čiže se nedá že by tam byl lepší grafik, alebo další grafik, takže jsem robil celou grafiku a celou, vtedy jsem robil i zvuky, dajme tomu, i hudbu, takže, a ten, to programování by, jako druhej, druhej okay. by som že je jako na druhé kolej. A momentálně jsem jakože programátor, který, nevím, bych, že jsem lead programátor, ale ten projekt jsem začal sám, v podstatě Beat Saber, a dost veľa rozhodujem o tom, jak má ten kód vízera dajme tomu. Okay. Čiže okay. by bych, že jsem grafik, Aha. ale by bych, že jsem iba programátor. Ale studoval jsi grafiku, je to tak? Já jsem studoval, já jsem studoval počítačovou grafiku Aha. na MatFize, co znamená, že studuješ jako programovat grafiku. Okay, to je, já jsem se vlastně chtěl zvedat, co to přesně znamená Ajo. studovat jako počítačovou grafiku. Čili to je... Uh, jsem dobře rozumíš, že to se učíš, jak kódem kreslit? Nebo co to vlastně jako je počítačová grafika na MatFizu? To je v podstatě, že jsi schopný naprogramovat Photoshop, dajme tomu, okay, a, alebo, alebo nějakou hru. Alebo jako že 3D rendering, alebo... 3 Studio Max, všechny tyto věci. že... Jakože... o tom, jak naprogramovat takovýhle software, Presne. ne o tom, jak kreslit pomocí ne, počítače. Ne. Čiže není to nic jako, o designu. Ne, o designu to není vůbec. Jo, čili neřešíte tam jako barevné kombinace a takové ty věci, které. No, jsou tam i také predmety, ale většinou se to neřeší. Jako není to ten primární účel. Není okay. to o, o tom designu, nebo o tom o té umeleckosti, ale o tom programování. Okay. A čili střední škola, bavilo tě Chápu Pentium, počítače, Jasne. programování hmm. jsem měl už teda od dětství a ta vejška v pozadě, to byl způsob, jak se v tomhle směru dál posouvat. No to bylo trošku zvláštně, já jsem přišel do Prahy na Matfis, hej, programování to bylo jasné, ale nešel jsem kvůli tomu, že bych chtěl být úplně že programátor. Já jsem vtedy hrál vela na klavíry a chtěl jsem vlastně hrát jazz a Praha mi přišla jako, to je to město, kde se hraje jazz tak jsem tu vlastně přišel za tím, že budem jazzový muzikant a ta škola mala být jako něco popri, popri tom. Co <laughs> <laughs> je jako zvláštní, velké lidi na MatFiz nejde, že, že si to robí jako popri tom, že bude hrát jazz. A tak jsem celé ty roky hrál jazz v podstatě, celé studium. Celé potom jsem hrál i v nějakých v známejších kapelách a potom jsem se na to teda vykašlal, keď jsem zjistil, že je to príliš náročné. Takže kodování ti přijde jednodušší, než hrát jazz. <laughs> uh, tam je problém v tom, že keď hráješ hudbu, alebo keď se s tím chceš živit, tak musíš vela cestovat. A, a to mě jako počase velmi pre, prešlo. Víš, lebo keď chodíš na všetky ty festivaly, jeden festival do, alebo dva do roka jsou skvělé, ale keď vidíš úplně každý jeden festival v lete, těch horučách je někdy prší, někdy je búrka, někdy na teba spadne stan. Um, na nás spadl ten stan na pohodě před, nevím, před rokmi, roků, co okay. se vtedy stala ta strašná nehoda, Aha. tak my jsme tam vtedy hráli, vtedy na nás spadl ten stan vlastně. A no, postupně se nabalili tyto věci a už má to přestalo bavit, no. OK. Čiže ten hlavní směr byl potom ten kód jako takový. Potom ano, jsem si pál, že tak vrátím se k tomu, co jsem chcel vlastně robit od dětstva, pojďme robit hry. Okay. Čili byly ty hry, bylo to opravdu jako bo, bo. zajímalo tě tvořit hry, nebylo to čistě jako, chci být programátor a uvidíme, co přijde, možná dělat něco ve Foxce, pokud vzpomenu na to, na to období. <laughs> Ale prostě fakt to byly hry, jo. Hry tě prostě zajímaly. Já jsem měl pocit, že, nejprve jsem měl pocit, že nejsem dost dobrý na to, aby se mohl robit hry, protože mě všetci ty herní programátory přišli jako úplný bohově oproti mně, že to jsou ty bedně, které rozumějí tomu kódu a já vím mu robit nějaký jako průměrný kód, tak začal jsem robit nějaké malé věci a první věc, kterou jsem robil na iPad, Bol Midnight HD, nevím, či si to zachytil. Mm -hmm. Vlastně mi kamera donesl z Ameriky iPad, asi týden potom ako vyšel a hned na to jsem počas dovolenky, jsme byli s manželkou na dovolenke, tak za ten týden jsem naprogramoval aplikaci, bylo to taký particle system, úplná blbost v podstatě, že taká hračka a poslal jsem to do App Storeu a začalo se to strašně dobře ťahat, Apple to promoval, bylo to super úspěšné, myslím, že top 5. Čili to byla tvoje první hra? To, já bych se to měla hra, ale tak a prvá první aplikace. A hned fungovala. No, hned fungovala, no. Ta, ta byla velmi úspěšná. No. Čili, jestli tomu dobře rozumím, ty máš zkušenost s programováním, s hudbou, nějakým způsobem s grafikou, mm -hmm. což je takový jako multitalent, jo. Přitom já dneska hry vnímám vlastně tak, že nechci říkat, že kód není důležitý, ale pro mě dnešní herní průmysl je o tom, že jsi schopen postavit, jak to říct, Uh, hru, kde postupně stěžuješ tomu hráči ten život, ale potřebuješ ho tam udržet. Mm -hmm. Je to tak, není to o tom, jako když jsi hrál Prince of Persia, tak ano. to byl těžký, že jo. Šel si bum, umřel, mm -hmm. začínáš od nuly. Dneska už takové hry neexistují, nebo, nebo existují. Neexistují, Ako... nebo se nehrajou, ale hrajou. Ještě ono, těžko se to porovná s minulostí, ale vtedy, vtedy byl nějaký mainstream a ty lidé, co hráli hry, hráli takéto hry. A teraz se to strašně roztvorilo, že existují free-to-play, super, hyper-casual hry na mobily, potom existují fakt hardcore hry, podobné tým starým hrám. Takže to spektrum je jako široké, ale existuje vlastně každý typ hry existuje a má nějaké, nějakou skupinu hráčů, které ho hrají. Takže nerad bych to škatulkoval, že okay. třeba, když se také hry nerobí, alebo něco také. Ale, ale je tam ten trend. Jako, tahle, myslíš si, v době, kdy byl třeba právě Duke -Nukem, uh, a podobné záležitosti, Nebylo to víc ten herní průmysl postavený na tom, že je vlastně ta hra těžká a komplikovaná a ty si ji musíš složitě učit. A dneska to těm hráčům jako co nejvíc jednodušuješ, aby v níře vydrželi, co není, protože dnešní, dnešní mm -hmm. společnost je postavená na attention, jo, pozornost. Potřebuješ toho hráče udržet ve hře. Stejně jako Facebook, mm -hmm. boješ s Netflixem, boješ s konkurenčníma harama, boješ s Facebookem. Mm -hmm. Je to tak. Jo? A vlastně je... jako rychle toho hráče do té hry dostat, protože nejvíc jak tě tam vydrží. Ano, je to tak, že mainstream vlastně ten, mm -hmm. největší masa lidí teraz preferuje taky, také, to hry. Hlavně to, to jenom, na... žohre, jako můžu to říct casual hry. No, je dá to se tak. mám ano. na to pět minut, čekám Presne. na poště ve frontě, tak si rychle mm -hmm. něco zahraju. Je to tak. jako ten mainstream. Uh, Ta hra, kterou ty byl popiseš, a to je první. Byl tady ten styl? To znamená, zahraješ to, během pár minut a jdeš Tak dal? to nebyla ani hra, to si zapalo na 15 sekund a mohl jsi si to vypnout kdykoliv. A to nemalo žaden cíl, nic. Okay. Takže to bylo úplně, že extra super casual, hej. To si zapol. To vlastně to byla, nazval, nazval bych to jako demo, které ukazuje, že existuje multitouch. Mm -hmm. Protože vtedy ještě toto byla jako nová věc, že máme multitouch na iPad, že tam jasne, hej, jasne. nevím, že 10 prstů to zvládalo, alebo kolik, hej tak to bylo tak jako demo technologické, které ukazovalo, že aha, tu je iPad a toto se na něm dá robit. To se Apple vlastně vtedy asi i páčilo. Že vlastně to, to funkci, tu funkci, kterou presne. oni potřebovali ukázat zákazníkům. Mm. Um, dobře, čili měl si unikátní nápad na to, jak prostě prezentovat multitouch. Mm. Um, kolik podobných nápadů si měl v historii v různých hrách? Protože třeba je taky unikátní hra, že Vychází to z tebe? Jsou to tvé nápady? Je to, je to spolupráce toho týmu, který máte? To Všechno jsou vlastně moje nápady. Okay. Ako ten, ten core je vždycky můj nápad. Chameleon <coughs> Run, ten vznikl počas Game Jamu. Normálně Game Jam robíš, za 48 hodin musíš robit kompletnou hru. A většinou je tam nějaká téma tentokrát keď som robil Chameleon tak byla téma že minimalizmus čo sa úplně hodí a já som si ešte týždeň předtím zlomil jednu ruku takže jsem mal vlastně 48 hodín na to aby som z jednou rukou naprogramoval aj s grafiko zo so všetkého urobil celou hru Ej, tak vznikl vlastně Chameleon Run, protože to je úplně primitivní skákačka ale potreboval som tam něco přidat jako malé Jsem si říkal, čo ešte ako dokážem sto jednou rukou za těch 48 hodín zvládnout tak si nevím, tak dáme tam přepínání farieb tak možno to bude fungovat a ukázalo se že ano Tady to mě zajímá. nápady. Rozumíš? každý, téměř každý se může naučit programovat. Je to tak? No tak. Kdyby... Jako, možná ne tak dobře jako ty, ale dneska už na školách se učí kód, už ano. učíš děti přemýšlet v algoritmech. Mm -hmm. jo? Protože je to tak. Je to součást budoucnosti. V kdy my jsme chodili na střední školu, jsi o pár let mladší pravděpodobně než já. 38? Je... 36. 36, ok, ještě mladší. Jo? čili uh, v naší době, když jsi byl programátor nebo se snažil vyvíjet, tak to nebylo jako úplně cool. Prostě takový ten člověk, který sedí u počítače. Dneska mm -hmm. už je ta doba jiná. Dneska už mm -hmm. jako lidi, kteří rozumí technologiím, mají trošku jiný. Uh, je, jsou jinak vnímány společnosti, jo. Ale uh, myslím si, že řada se dokáže naučit programovat a pracovat s kódem. Ale to, o čem ty tady mluvíš, je ta unikátnost s tím nápadem. Je, jak, je, jak, jak je to tady, to, to DNA, ta, uh, jak u tebe přicházejí nápady? Je to strašně jako, Každý krát je to jinak. Například konkrétně Chameleon Run, Aha. tak já ja jsem v té dobe, keď jsem robil tyto game jammy, mal také, taký systém, že se vyhlásí ta téma, která tě super obmedzí, čo je skvělé, protože keď máš příliš veľa možnosti, tak se ťažko vymýšle niečo. ale keď je to, ako to obmedzenie, obmedzení, tak máš lepší predstavu, co by si mohl robit. A vtedy, keď začínali tyto game jammy, tak já ja jsem fungoval tak, že jsem ráno vstal, Uh, prečítal přečítal jsem si tu tému a ležel jsem v posteli a čumel do stropu, kým som nepřišel s tím nápadem. To jako <laughs> až som se zač ak ako donútil ako k tomu. A fungovalo to tak asi asi 5krát som vymyslel něco ako zajímavé, jako v rámci pár rokov. Aha. Ale když například Bicepro ten vznikal úplně opačným způsobem, to v som si dal celý rok len na to, že budem vymýšľať hry, okay. Že vlastně ráno som vstal, přemýšlel som, že by som spravil, naprogramoval jsem som nejaký prototyp, som sa s tím hrál. A tak to fungovalo vlastně celý rok a nevědlo to v podstatě k ničemu, protože ty možnosti byly příliš velké. A potom jsem si koupil ten Vive, že si zkusím skúši, tu virtuální realitu, za se ty možnosti zúžili a pum, Beat Saber. OK. Hmm. Čili jako zúžení možností je jedna věc, jsou absolutní souhlas, a druhá věc je vlastně jako zevolování to, nebo dneska jsem Pres... tomu řekl moderně meditace, že jo? Protože ty jsi vlastně jako meditoval, ležel na stropu. Přesně, přesně. Alebo prokrastinace. Ono, jako to, já mám pocit, že prokrastinace ho častokrát vzniknou jako nové, nové nápady, protože fakt ten mozek vypne a zrazu se tam něco objeví z nějaké strany. Já myslím, že jde o to, jak prokrastinuješ. Ano. Jako když jako fakt neděláš nic, nic a přesně jako koukáš do stropu, mm. tak ten mozek pořád musí pracovat, ano. že jo? Jako když budeš hrát jinou hru, tak možná tě v rámci té hry něco napadne, ale pokud je ta hra pohltí, tak podle mě ten nápad nepřijde, pozornost bude zaměřena na tu hru. To je možné. Je to tak? Mm -hmm, je to, je to tak. No. Mm -hmm. Čili, OK, čili předtím to byla fakt jako forma meditace, prostě čekáš, až něco přijde, jo? No, tak <laughs> to je šetě <čeká>. nápadem. <laughs> to uh, Beat Saber, čili ty jsi dal jako roční pauzu, si teď rok budu jenom vymýšlet hru, mm -hmm, chápu to dobře. Jo? Tak. A ničem, rok vlastně nic nepřišlo. Čili ten tlak na tebe, který si tam jako v hlavě nastavil, vlastně v těch prvních měsících ničemu nešel. A já jsem nemal pocit tlaku. Já jsem to bral jako ten proces, kde něco jako vzniká a uvidíme, kam to půjde. A, a v té době jsi jako pracoval, nepracoval, nebo ta, nepracoval. ten biznis fungoval, prostě tak, že jsi byl zajištěný, nemusel si pracovat jako v té úrovni, že od 9 do 5 něco děláš. Tak Há, to dobře? Ano, Chamelonan byl vydaný, to bylo asi rok potom, alebo rok a pol. A Chamelonan je ten typ hry, jako na kterém bylo třeba pracovat. Ta hra byla hotová, stále se super predávala, fakt dobré takže já som nemusel robiť najbližších pár rokov ako vôbec nič. Okay. Takže mal jsem kľud, mal jsem peniaze, mal som slobodu. Chtěl okay. jsem doma a mohl jsem pracovat. No. Ty naše nový a ty mohl na všechno jako vykašlat a cestovat a dělat různé věci. A ty si radši prostě si řek, rok budu teďka hledat novou hru. Jo? Já strašně rád jako programujem, alebo vyvíjem ako ten, ten tvorivý proces, kdy jako z ničeho vznikne něco, to je také jako fascinující, že má to strašně láká. Já to nedokážu bez toho jako fungovat. Já vždycky, já vlastně tím aj prokrastinujem. Já keď jako nerobím na tom, co by som mal robiť na bicebri, tak robím na něčem, na čom by som nemal robiť, ale na bicebri. Jako keby na nějaké hluposti do té hry. Jo, okay. jo, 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 <laughs> Čili rok si tohle zkoušel, pak si zkusil vr a to hmm. omezení bylo to, co ti hmm. vnuklo tu myšlenku, pojďme zkusit udělat Beat hmm. A jako byl, hned na začátku si viděl, budu mít meč a budu jítat kostky, nebo jsi říkal, je toho jako Guitar Hero? Nebo jako, co, co byla jako ta, první, ta první vize, která ti řekla, takhle by mohl vypadat Beat Já jsem ja hrál podobnou hru, Audio Shield se to volalo. Mm -hmm. Nevím, či jsi to viděl, tam na těba mm -hmm. letají také kuličky. Je to, vlastně koncept je velmi podobný, až na to, že nemáš meče, ale máš štíty. Ok, jako odrážíš. No vlastně stačí, že tam ho držíš. Jo, jo, okay. Jo, okay. A já jsem se na to velmi těšil. Já jsem si říkal, to je ta hra, kterou si konečně vo vr zahrám, to je pecka. A trošku má to sklamalo kvůli tomu, že Byly tam generované levely, to je prvá věc. Čiže, když generuješ něco do hudby, tak to ještě v současnosti to nikdy není dost dobré. Že vždy máš pocit, že by to mohlo být lepší, alebo že to ne, nejde s tou časťou pesničky, kterou by si ty jako uvítal. A druhá věc byla to právě, že stačilo tam stať, maximálně takto tak, jako vymení ty ruky, hej. Že bylo to strašně statické a nebyl tam ten moment, který spája tvoju akciu s tým rytmom, ako keby. Aha. Rozumím, protože to je to, co mě u vás baví. Já si připravil, když bubnoval. Presně. Jo? Proto v tom je ta hra pro mě, zajímavá. Že když no. posloucháš žulbu, tak víš, kdy máš máchnout mečem. Presně, je to tak. Presne. Presne tak. No. no a hledal jsem teda něco, co fakt ako funguje rytmicky. Že to není jen statická věc. A jediné, co má teda vo VR, napadlo, že něco rozseknem. A pomůž. <laughs> Ako ty ten, další ten, kroky byly už logicky, vyplývaly z tohto základného principu. Okay. Že rozsekneš, tak to je dané. Teraz už len jsme museli vyřešit, čo to znamená rozseknout, Ako donutit hráča, aby to rozsekl. Lebo to, to se, keď hraješ tak je to všechno jako jasné, hej. Ale ako jsme se tam dostali, yes, no. ten proces nebyl úplně tak jednoduchý, lebo čím jednoduchší je ten výsledok, tím ten, může být ten proces, jako se k tomu dostat zložitější že to je ono, že udělat jednoduchou věc je strašně těžký. Ano. Že? Je... Mm -hmm. Přitom skoro, když se budeš na bíci, budeš to je jako, vlastně blbost. No, víš, jako... ano, ano přesně. <laughs> to je to jako chápu. strašně jednoduchý. Prostě mm-hmm. tady kostky ty nich máš a říkáš mm -hmm. si, jo, to je super, a je to jednoduchý, ale, mm -hmm. <laughs> ale já věřím, že ten proces musel být na začátku jako strašně komplikovaný. Bol, bol, přesně, tak to bylo. jako, jaký jsem měl třeba nápad? Bylo to o tom, že si řekneš, že budete jako Fruit Ninja a budou mít banány? Uh, nebolo... banány nikdy. <laughs> jako, já, já, jsem věděl, nejprve jsme si mysleli, OK, směr je asi zložitý, necháme lidi jen sekať. Len tak ty kostky, nemaly žádné šipky. Tak zkusili okay. jsme toto, ukázalo se, že keď tam nedáme šipky, tak lidé nesekají yes v žádném okay. smere, alebo v, akože ani nemají tendenci, mají ty, mali ty meče, hej, tak mali tendenci len držet ten meč, že čakať, čakali, že se rozsekne jakože sama ta yes kostka. A takéto to, také hlouposti, povím, a keď když jsme dali ty šipky, některé by ani nechceli sekať, tak jsme museli přidat akože minimálnou rychlost, kterou musíš hýbat tým mečem, aby se niečo stalo. A Naj, yeah, yeah. asi najdôležitejšia vec bola vymyslet vôbec, za čo budeme dávať skóre v tej hre. Pretože, jak, ja si to predstavoval, že ľudia budú hrať tu hru, tak nepredstavoval jsem si, že teraz akur, máme nejaké kostky, ok, budeme to sekať. Ne, ne, to fungovalo ako opačne. Ja som si predstavoval, ako sa budú hýbať tí ľudia a ako to doceli, aby sa takto hýbali. Okay, Čiže yeah. som si povedal, no ja by som chcel, aby ako tancovali nějak. Ako, a teraz, jako jich donutím tým levelom, aby se začali takýmto způsobem hýbať? Okay, Mně nenapadlo, že byl ten proces takový. No, protože ty nechceš urobiť hru, kde ty lidé budou vyzerají jak šialení, když to budou hrát. Ty chceš, aby to malo jako nějak... Aspoň... Ale ty lidi tam vypadají. Jo, ale... <laughs> když se podíváš na hru, lidi, kteří hrají Beat Saber, to jako nevypadají, že jsou pořád. Dobré, no, ide. Ale, ale ty prohráči jako kdyby vyzerají nějakým způsobem elegantně. Že, že ten ty, ten... nemáš pocit, že jsi super. Ano, ano. Jasné, samozřejmě, někdo se sa němu hýbat, tak <laughs> v jak ty vyzerá úplně hrozně, ale, ale ten scoring systém tě ako keby má donutit hýbat se nějak efektivně, nějak, smův, že že to nemá být úplná šílenost. OK, rozumím, rozumím. Jo. Což je pro mě právě ten rytmus, že to je, mm -hmm. Což je to, co já tam mm -hmm. vnímám. A ten scoring je ja poslední na tom, ty jdeš nějaký komba, Když jsi schopen v řadě udělat několik úderů správně, tak navyšuješ score? Je to, to tak... Toto je jen jako ta. Tá... A koumáčka nad tím dôležité je samotné to rozseknutie jedné kostky a my tam počítáme ako keby uhly, ktoré urobí tvoj meč před rozseknutím a po rozseknutí. Čiže okay. ťa, tě, ako keby nutíme robiť velké švihy. To je to tam vysvětlené, ale nikto nečítal, samozřejmě. No, já jsem nečetl, Já jsem začal machat. Takže si mi jak můžu dát nejvíc vodu v No tak ty musíš robiť jako začať jako keby čím, 100, 100 až 90 stupňov, 90 až 100 stupňov někde. Aha. Tak takto rozseknu tu kostku a pokračovat ještě dalších 60 stupňů. Okay, takže taky, když vám tady máchnu, tak ne, jako to préřinku, ne, tak to je na nic? To je na nic, to je málo. A, okay, to jsem nevěděl, no. protože my tady máme takovou interní soudě, víš, zatím vedu teda. <laughs> No to je úplně špatně. My jsme my my sme právě nechceli, aby lidé to hrali jako nějaké bubnování, že len tak to si jako pínkají. My jsme chceli, aby ne, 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 jako prostě, fakt prostě hýbej se. Hýbej se přesně okay, jako fyzicky. Okay. A ještě je tam 15 bodů za to, že si jako v středě tej kostky. Ale to je, to je skoro random, se dá povať, že na To, na to, to je těžký trefit, ne? To je těžký trefit a hlavně, keď se na to soustředíš, to nepomôže. Důležitější je se soustředit na ty švihy. No. OK, OK, dobře. Čili potřebuji trefovat a dělat jako v podstatě 180-stupňový pohyb. Ideálně, ideálně takto. Další triky nějaký, je tam ještě něco? V podstatě ne, potom už uh, triky vznikají z toho, ako těch 180 stupňov dosáhnout, že někdo drží ty ovladače nějakým speciálním způsobem, yeah, yeah, yeah. alebo nevím, dokážu nějak speciálně hýbat svým zápěstím a taky to. Akože... A jsou někde nějaký jako nareditu nějaký foráž, který řeší jako mm, jak, jsou, jsou. Jak, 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 jaký level hrát, jo? Určite, určite. A když je někdo pro tajkovskou stečku má, trefiť. trefit? Ne, ne, ty je ruseká, jak chceš. Jak chceš, aha, já vždycky trefuť ať. Já vím, to je to je taky jako designový problém, který nevieme vlastně vyřešit. Protože zkušali jsme, jako, že čo jiné. Čo jediné, co yeah, yeah. logicky vyšlo, že by mohlo fungovat, je, že úplně tu tečku dať preč. Aha, že to rozsekneš ho vzjak. Ale problém je v tom, že uh, my máme nějaké módy v té hře a v, nej, v jednom móde ty tie, tie symboly miznou z tých kociek. A keď z toho z tej kocky vlastně nič nezmizne, tak je to ako zvláštné. Že yeah, že ty vlastně v té dané chvíli nevíš, co se stalo. Tak trochu, Aha, trochu okay, takže když je trefu na čelně, tak vlastně nezískávám žádný bonus? Ne, ne, to vlastně vůbec by to asi nemuselo fungovat. To je možná no, Možná, proto... že právě kvůli tomu mi pak zmizí, zmizí bonus. Jo jo, remný, jo, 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 přesně, tak to musíš okay. rozseknout. Okay. Čili prostě tečka rovná se rozsekní, jak chceš. Jak je to chceš, to, na tobě, jak no. no. Okay. to možno časem vyřešíme, ale okay. fakt už to řešíme asi Roga a stále nič. Ok. <laughs> Dobře, čili tady začal ten proces. Uh, ještě se myslím, že včera nebo jsem viděl u tebe na Twitteru uh, Čím byla inspirována ta arena? Mm -hmm. to byly ty kostky letěj, což bylo fotka z Alba Imagine Dragons, chápu to správně? Ale to byl jen ten Imagine Dragons pack, který jsme vydali asi před dvěma týdny. Ok, takže t ta jedna, ten jeden. Protože vy tam máte Imagine Dragons, chápu. Jo, což je. Teď, teď mě oprav, já vlastně neznám všechny písničky, které tam máte, mm -hmm. jo. Čili jak, jak tady to funguje? Vy tam máte Imagine Dragons celý album? Uh, to je skoro výber, asi 10 písniček, ale uh -huh. mě, myslím, že to není je jeden album, ale ty jejich největší hity. A ty ostatní skladby? Tak to, my máme OST, jako náš vlastní soundtrack, Aha. na kterom pracoval Jarda Beck, spolu s nějakými svojimi kamarádmi. To jsou vaše písničky? To jsou naše tak. písničky, přesně tak. Pomůžu nějaké extras, čo jsou nějaké free písničky v hře od, od relativně známých, známých interpretů. Je tam například KDA, uh, Popstars, taky ten k-popový hit velký mm -hmm, z mm -hmm. League, of Le League of Legends. A potom máme teda paky už konkrétně, které se dají koupit. Jeden jsme urobili z Monster Cat, čo je takový label, taký EDM label, takže to byly tak jako z zná... viacero různých pesniček a teraz máme ten Imagine Dragons a dále budeme plá... plánujeme mať kopec dalších takýchto pekov. Chápu to dobře, že teď pro vás je... ty dveře jsou otevřený, je to tak? Jako vy... No, jako fir... <laughs> fyr... Ako otevřený ano, dveře, ale jako dotiahnu to do toho, aby to vůbec vyšlo, nie je stále jednoduché, ten, ten hudobný průmysl je strašně zložitý. Aha. Jako to jsou pesničky, které vlastně například 16 publisherů má jednu pesničku. Čili ty chceš ji vydať v hře, ty musíš jednat so 16 lidmi, je úplně šílené. Někdy to je jako skoro nemožné, nebo tam dostat. Jeden ty slyšíš písničku, slyšíš ten rytmus, víš, že to je ono, ale je to komplikované. já dneska vnímám, že pro majitele těch písniček nebo těch hmm. práv, je tohle jako zajímavá cesta, jak ji jako znovu posunout dál. Že? Chápu to, hmm. že vy si to musíte platit nějaký fíčka. Ano. Je to, čili to funguje podobně jako Apple Music nebo Spotify, Presse. je to tak. Hmm. Jo, čili za to, že ty lidi tu písničku poslouchají, tím pádem pro ně je to jako další business, hmm. Je to tak. Přesně tak. Jo. Okay. Čili jako vy písničku a pak jako probíhá nějaké jako roční jednání, tu písničku tam dovnitř dostat. Ano. Někdy to trvá kratší, někdy je strašně závisí. Například konkrétně to KDA Popstars, to se vlastně oni ozvali, že ju tam chcou mít v té hře. Mm -hmm. To bylo jako opačně. Čo je, čo co pra, je super. Čo je super, samozřejmě. A e, já jsem pochopil, nebo teď jsem někdy viděl, že máte 360 stupňovou verzi. To je nová věc, ještě, ještě, to, ještě nevyšlo. No? Aha. Tomužím, že je to už musí strašně těžký, ne? Já ti to ukážem potom. Fakt? <laughs> no jasně, mám to tu. Okay. <laughs> ne, ne, to ale, ne... ale jak, je, jako pozna... jak se to... Nebo já to asi poznám, ale jenom pro lidi, co tohle poslouchají nebo vidí, jako jak, jak, to funguje. jak, jak poznáš, je to jako, že se postupně pohybuješ, prostě, že ti nepřijde jedna ze před jedna ze záru? Ne, tohle... Není to jedna ze jedna ze zádu. To, jako má, má, keby ten level tě má trošku věst k tomu, co se jasně. děje. Že když rozsekneš kostku směrem doprava, tak se otočíš jako keby doprava. Jo, rozumím, rozumím. A, a, pořád je ten fokus na to, aby se ten člověk prostě hýbal. Ano. Že já spoustu vidím, kteří mají být jako workout. Ano. Jo, že si prostě jdu ráno zacvičit mm -hmm. a my jsme tady posledně hráli a jsme úplně vyřízený. Prostě po 10-15 minutách to fakt cítíš. No, to, cítíš chceš no, prostě udělat a porazit Kdy jsi viděl jsi od začátku, že to bude úspěšný? A nebo to bylo, jako, že to zkusíme a uvidíme, nebo byl tam nějaký situace, kdy jsi říkal, tyho, co tady děláme, tohle nedává smysl? Víš? Že ono je těžké jako teďka si říkat, jo, je to super, a jako lidi to kupují, hraje to každý, jo, ale jako, jak to bylo předtím? No, přesně jako hovoríš, že hovorili jsme si, že je to naprté. <laughs> ne, normálně e, začali jsme na tom pracovat. Já jsem robil prototyp, ten byl hotový asi za 6 hodin. za 6 jako... hodin jsi měl prototyp Beat Jo, jo. Takže tam už to šlo sekat jako nějak, že jsi si mohl vyzkoušet, že jaký je z toho pocit. Počkej, počkej, takže od nápadu do prvního prototypu, kdy jsi mohl sekat a lítají na tebe nějaký objekty, trvalo 6 hodin. Jo, jo. Chápu to dobře. Přesně tak. To si až srandu, jako Za 6 hodin prostě seš v dnešní době schopen no, aj... vyprodukovat jako prototyp. Asi až skôr, závisí od toho, že co tam chceš mít. Já jsem se trošku hrál s tím, aby tam byly nějaké stíny a také blbosti. A ono je to na YouTube, dokonce to video, dá se pozřít, jak to vyzeralo vtedy po okay. těch 6 hodinách. Zajímavý. No a potom jsme na tom, nejprve na tom začal pracovat já ja sám, jakože nějaké nápady, že ako by to mohlo fungovat, že či to má vôbec zmysel. Potom sa přidal ku mně Vlado, urobil nějaký MIDI importer, aby jsme mohli vlastně ty levely aspoň nějak designovat, lebo nechcel sám nám hned programovat editor, takže já ja som v Logiku naklikal nějaké MIDI mm -hmm. a to byly jako ty noty, které tam na teba lietajú. Ja, ja, ja. No a potom přišel Game Jam, <laughs> každý rok jsou nějaké Game Jamy, hej. A my jsme začali robiť úplně jinou hru a, a povídali jsme si, že ten Saber je vlastně blbost. Kašleme na něho, zrušili jsme ho v podstatě a začali jsme robiť úplně jinou hru, ale potom jsme ukazovali ten Saber na nějaké akci, na nějaké VR akci a tam nás strašně jako tlačili do toho, že to je super, že bychom s toho mali jako pokračovat. Takže se to zase jako naštartovalo. Protože, když robíš hru, tak na začátku je vždycky jako, že máš pocit, že to je ono. Potom tento, ako to nadšení no, jako se tý... propadne se dole a když přijde nová hra, tak jasně, ja že to prebije. Hmm, okay. No ale našťastie jsme se jako k tomu vrátili a ja som mal pocit, že robíme teda vr -ko. vr -ko má málo ľudí, ale zase aj, vzniká na to aj málo her, čiže keď uh, ta hra vyjde, je veľká šanca to nějak jako pretlačiť do médií například, mm. do tých vr mm. aspoň. Mm. Čiže nie je to tak, ako, že teraz vydáme mobilnú hru a nikto sa o tom nedozvie. To je ako bežná vec. Jasne. Ale vydáš vr hru, tak aspoň ti ľudia, čo majú tie VRK sa o nej pravděpodobně dozvedia. Čo jsem si vral je tak jako záchrana. Sice je tam málo tých lidí, ale aspoň se o tom dozvedia, tak predáme čem deset tisíc kopií a budeme super v pohodě. Hej, to bylo tak jako moj. Třeba ty už si byl zvyklý na úspěch. Je to tak. Taky no jsem ale... prošel tou fází, kdy víš, že hra může být úspěšná a víš, jak to vypadá. Jo, je to ale tak. taky jsem prošel tím, že vím, že hra může být totálně neúspěšná, i když je dobrá. Čo... Kolik, kolik jsi měl neúspěšných her? veľa. asi minimálně 3-4. OK. je to byly projekty, kterým se věnoval týdny, měsíce. Roky. Roky. A nebyly úspěšné. No, my jsme na jedné hře pracovali asi 3 roky, jako full time normálně a konec nic. Jak se ta hra jmenovala? Lums, se to Lums? Jako L O, -O -M -S. L U M S. L -U -M -S. L -U -M -S. A je dobrá? Podle mě je super. A proč nebyla úspěšná? Možno možno nebyla až tak dost casual na té mobily. Uh, možno příliš připomínala Angry Birds na první pohled, a i když ten gameplay je úplně jiný, celá hra je vlastně je tam fyzika a jsou tam nějaké, byly postavičky, ale to je asi tak všetko, co s tou hrou okay. společné. No, asi kvůli tím no. A hlavně jsme nerobili žádný marketing. Okay. Proto si myslím, že dneska je asi to je, mega celý tý věci. To ne? je jasné, v tom bez marketingu, ale na Be Saber jsme těžně nerobili žádný marketing. A, ale není to, není to tak, že Be Saber je v podobné pozici, jako byl ta první hra na iPad, kterou jsi zmiňoval. Víš, že ten trh je mladý a hledá se, tím, co u App Store, podle mě dneska mh. hledat něco na App Store a uspět, to je jako to je strašně těžký vzhledem k té konkurenci a k tomu, že opravdu ty se potřebuješ dostat hmm. do těch top 10, aby ti lidi viděli, jo? že vlastně bojuješ s nějakým algoritmem a s doporučením. Že? A, a, pak jako pravděpodobně hned nějaký recenze na nějakých webech no, tak. a tak dále. Ale že jako, když přišel App Store, že? tak tam bylo téměř jedno, co tam je za hru. Lidi to prostě kupovali, protože chtěli něco hrát. Jo? A VR, podle mě problém v dlouhodobě VR byl v tom, že vlastně ty hry byly blbosti. Víš, že, ty, že, ty, hmm. že to bylo, jednak se ti z toho dělalo špatně, protože si se dělal na nějakém vozíku a někam si jel, tak po pěti minutách je to fakt jako špatně. Po že pětích jo? sekundách. Jo, no, jo. Že na to vzniká jako blbost, jako koncepty, které tě vlastně jako nebavily. Ale podle mě to, co vy prezentujete, je přesně ta hra, která konečně jako začíná dávat smysl. A když si fakt do toho, do toho jaru jdeš zahrát, hmm. z toho blbě, a jako má to spoustu benefitů. Čili není tam ta podobná, podobná situace, jako App Store 2008, a jako VR trh? Je to možné, ale je zajímavé, že to vznik, jako ten Beat Saber už relativně pozdě, hej. Tento vr už bylo tu 2-3 roky. Okay, to je pravda. Já jsem první vr viděl 20 let zpátky na, na, Indexu. ale... myslím, jako teraz, ako já že jsem. na Steam, -e, hej, Vive, ten, tu už relativně, alebo Vive, nevím, ale Oculus mm -hmm. Riftu bylo už relativně dlouho v té době. Mm -hmm. Takže... Já jsem čekal, že do té doby určitě něčo, jako vznikne, co by mohlo presazovat tu VR. -ku. Takže já nemám úplně pocit, že je to to jisté, ale, ale je, je to určitě podobné. Ok, okay. Mm. Jako Za mě, já jsem neviděl nic, co by dávalo smysl, že si chceš šít zahrát. Třeba mně se líbí Superhot, že mm -hmm. dobrá Angry Birds ve, tři, ve VR, mě je teď taky baví a přijde mi vtipný. Mm -hmm. Teď je nějaká Star Wars ne, ještě jsem ji neviděl, vím, že na okulusu je hodně, hodně vím, že jsem ji nehrál, ale asi jako už bude taky dobrá. To je taká příběhovka, no. Jo, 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 ale předpokládám, že tam budeš se hrát mečem hrát. Tam jsem se ještě nedostal. Takže jste, okay. <laughs> Chví, jsem to hrál, ještě jsem to neprešel. Jo, jo. Hm. Čili přijím, že tady to byl jedna z těch věcí, která mohla být klíčová, jo? ale hlavně jako hratelnost a vlastně ten, ten nápad, který ty si prezentoval mm. na začátku. Jo? To tak ono, víš, tam byl ten zlomový moment, byl, keď já jsem viděl prvé video na Twitteru alebo prvé, také jako také co ukázalo fakt tu hratelnost a strašne explodovalo virálne na, z môjho Twitteru, kde som mal, neviem, 3000 followerov ako nič a zrejme to malo pol miliona zobrazení, nevím, fakt, 50 tisíc lajkov, like hej, akože sam od seba, nič. A to bolo video, který si dal na Twitter nebo bylo na, na YouTube? Na, na Twitter a som ho dal. Vložil na Twitter. Na Twitter. Len fakt tam jsem ho tak jako dal ráno a, a zrovna začalo to ako naskakovať, čím ďalej tím viac, já som si dal, čo sa tu deje, úplná šialenosť sa stala, hej. Tak tam to jako úplně explodovalo, to byla první věc. A je to, to dlouho? to bylo asi v lednu, alebo tak nějak před releasem, čiže minulého roku v lednu. Protože já jsem Beat poprvé zkoušel necelý dva roky zpátky na nějaké akci Forbesu. Je to možný? Je to možný. Je čiže to, to už, byla, to už byl Beat Saber venku, nebo to bylo ještě... To, to, to nebylo ofiko, protože já vím, že jsem to dával na Instagram, a jsem tam zpátky odpovídal, jsem tam psal něco, že se těším, že to bude na PlayStation VR. A to v, v květnu to vyšlo von minulého roku, takže předtím všechno... Takže to, to muselo být předtím. To muselo být předtím, no. Okay. No a toto bylo jedno video, to som si tak to je pecka, to asi, asi budeme mať ten marketing relativně jednoduchší. Aha. A potom prišli kamaráti z Live, čo oni robia taký software na mixovanú realitu, to znamená, že ty môžeš snímať toho člověka reálnou kamerou a vložíš ho do toho sveta v hre. A, okay. Což sú videá, ktoré som videl. Áno, to sú, Aha. to, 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 sú, to sú také jako najlepšie, videá, ktoré to najlepšie prezentujú. Jasne. Alebo ľudia to takto robia teraz často. No ale oni s tím přišli a vlastne nás poprosili, že či by mohli natočiť takéto video ako k jedné No tak my nemáme teraz moc čas na trailery a ako jedno video nás nezabije, můžeme ukázať ten gameplay. Tak jedna slečna, Svon, natočila jednu pesničku a to video ušlo ako brutálne virál. To bylo jako, že prebrali ho všetky tie facebookové virálne mm -hmm. kanály, vieš, Takže to malo asi, neviem, 400 miliónov zobrazení. Za pár na, na na Facebooku a na YouTube úplně že mega. Hej. Takže v té době už si věděl, že to bude fungovat. Tak teď jsem věděl, že to o tom všeci vědějí. My jsme, vo výšlistě, měli jsme lidí na Facebooku naskakovali s fanfikově jak šialení. Takže jsem věděl, že když to vydáme, tak si to někdo všimně. Jo, jo, jo. No. A možná tady to je možná hloupá otázka, jo, ale vím, že i lidi často řešej, když mají nápad. Mm -hmm. Řada děti mám super nápad, ale já ti ho neřeknu, protože se bojím, že mi ukradneš. <laughs> jo, um, je tady to něco čeho. Často výzkumu. Má smysl se zase bát? Ne? Protože ty vlastně si ten nápad mm -hmm. a ukázku vypustil dřív, než ta hra byla venku. Jo, lidi věděli, co můžou očekávat rok, možná předtím, než ta hra oficiálně jako se objevila. Je tam něco, když jako si řekneš, možná bych to neměl vypouštět, protože pak nějaký velký hráč si to všimne a nakoude tu hru za tři měsíce. A sebere nám ten nápad? Je to něco tak jako vůbec. O v dnešní době vývoje her, nebo o softwaru, něco, čeho se má člověk bát, nebo to úplně nesmysl? To je strašně dobrá otázka. Ono, já si myslím, že bát se toho nemusíš, musíš, protože uh, ty velké oni potřebují verifikaci, že je to dobré. Okay. I mně stačí to, že ten nápad, jakože, že je to nápad. A i samotný když jsme vymýšleli název pro Saber, tak jsem vymýšlel, jakože, jak by se to mohlo volat, hledal jsem různé názvy a našel, hľadal som Beat Ninja, to ma napadlo ešte pred Beat Saber. A dal som to hľadať na Steam, že či už taká hra náhodou A je hra, ktorá sa volá Beat Ninja. A samozrejme, že je to rytmická hra, kde rozsekáváš veci mečom v rytme. Hej? Úplne vlastne, vlastne to je Beat Saber, len je trošku iný. Hej? Vyzerá to otrasne, Město kostiek tam máš. Uh, kou, tam jsou ty banány konečně, ne? Ne, tam, jsou, tam jsou nebo... jako noty, jako yeah, yeah, fakt okay. noty, které rozsekáváš. Či to je to Fruit Ninja. No, ne, no. <laughs> Ale já ja v té chvíli jsem to zbadal asi neviem, no, tak ten nápad nie je až tak jako unikátný, vlastně vůbec není unikátný, někdo to urobil rok předtím, než my jsme to urobili, hej. A zjavně to jako nie je, nie je to, to čo tu hru predá. Okay. Tako, nestačí ti ten nápad. Super to ten... nejde o nápad, jde o exekuci. Mm. Přesně tak. V Chameleon nám se stalo jinak to jisté. Já jsem byl to to demo, jednou rukou. Zobral to nějaký chalan a začal to předávat rovno. Fakt No, lebo ono, ty musíš na ty demo většinou dát tím zdrojáky, aby se z toho jako mohli učit. Tak on to zobral, skompiloval to, začal to předávat na App Store. Vážně? No. A... Já ja jsem mu jako napísal, že to, to ako nemyslíš vážne, ako predávať tú hru. To som ja sám, že to jsem hm, vymyslel já sám. tak to si jako trafil všetky ty fyzikálne konštanty, aby se to chovalo úplně přesně, jak moja hra a predtým ji ani neviděl. Tak nakonec to ako stiahol. Ale, a ta hra nebyla žiadno, v žádném případě úspěšná. Že bylo treba jako ten, ten, nápad dotiahnuť do, toho, okay. do té finálnej podoby, aby vtedy to malo ako nejaký zmysel. OK, OK. Takže já ja se toho nebojím. Já ja teraz... Když mám nápad, můžeme s tím vonku Protože vím, že ta exekucia to je to, to, tým, to, tým to co to posuně, ještě tím, tím To je to, odlišuje od, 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 od konkurence. Ne, ten, jako, jasně, nápad, ale to, co s tím nápadem uděláte, jako jste schopný marketovat Presne. a prodat. Protože možná existuje pár nápadů, které sami o sebe jsou tak unikátné, že, že už len ten nápad by to že predal, ale taký nápad může možná za 10 rokov. Hmm. A ani nevím, že či vlastně, ani nevím vlastně, či taky bol, vezmi si Angry Birds, skopilovali Crash, Crash the Castle. Hmm. Žádná nová věc, nevím, nevím o také hre, která by fakt, jako byla unikátna, nevyšla z ničeho. Čili teď to hlavní soustředí je na Beat Saber, chápu dobře, to, to je tvůj primá nebo váš primární projekt. Mm -hmm. uh, už tam přemýšlíte na dalším? To... Nebo kolik máte rozpracovaných her? Nebo... No, <laughs> my jsme totálně zahltěni Beat Saberom momentálně, protože ta hra fakt na tom VRku je úplně, že strašně fičí. To znamená, že my jsme první v predajnosti, například na tom questě. Jsme skoro najdrahšie hra, ale máme aj najvíc kusov predaných. Mm. Jako keby, že nie ne nielen ako finančne, čiže čo já viem, možno štvrtina zisku z celého questu ide nám, alebo niečo také. dalo, Vážne. Akože úplne neskutočné ako čísla. A no to iba odhadujem samozrejme, podle podľa toho, jak to vyzerá. Ale ne, nedávalo by zmysel, aby sme sa teraz na to vykašľali, mm. alebo neposúvali to dalším smerom z tej hry. Ta hra má hlavne obrovský aj potenciál kam to ďalej posunúť. Viem, zatiaľ je to okay, sekáš nejaké kostky do těch tých levelov, ale chyba z môjho pohledu tam chyba tam metagame. Prečo sa tam vraciať, akože, a a nějaké nejaké ďalšie veci. Okay. Víš, lebo ty si teraz zahraješ tú pesničku, nahraješ nejaké high score a to je vlastne celé. Uh -huh. Nie je tam viac, ale my keby sme dokázali vybudovať nějaký metagame okolo toho celého, aby sa tam vracel kvůli ešte něčemu viac tak my tě tam dokážeme udržet v podstatě do nekonečna. A je fajn, že když toto správíme, nebudeme mít zlý pocit, že jako úplně plitváme tvojím časem, protože je to ještě zdravé, takže je to dobrý. Přesně, <laughs> tu je ten adiktiv, co většina <laughs> sa se tím chválí, tak to není, že adiktiv, že teraz vyplitváš svůj celý čas a robíš úplné blbosti, hej, čo ti nic nedává, ale ještě budeš fit k tomu, takže vlastně mám z toho dobrý pocit, když ja, na tom ja, ja. takto makáme. A jako, už, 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 to máte vymyšlený, ten, ten model? Pár věcí mám vymyšlených, Jo? Proč hmm. se vrace? Protože mně přijde, že teď je to nový hmm. a lidi jdou do té hry, protože je nová a protože je dobrá a baví tě. Ale máš pravdu, že možná po roce už nebudeš chtít hrát být protože bude prát stejný. No, tak... nevím, jo? Čiže teď se v té fázi, jak tu hru začít škálovat a jak toho hráču a to hráčů držet díl. Jasně, a samozřejmě těž musíme vymyslet, jako, ty těch hráčů monetizovat, kteří tam ostanou. Protože když tu hru len predáš, tak ty vlastně nemáš důvod, aby tam ostali, když to platí náhrada, že by to jedno, kupili si dovidenia. Hej. Takže můžeš kupat možná lepší meče, nebo... No, první, ale... <laughs> mu, mu, musí se to nějak vymyslet, ale musí to dát zmysel pro obě strany. Hej, nechceš zase peniaze od lidí, kteří jen kvůli hluposti, nechceš, aby no. si jim pridal nějakou vyššiu hodnotu, aby mali z toho fakt radost. Nejlepší když ti lidé rádi platí za tu hru. Jasně. A tam... Dává smysl subscription model, nebo spíš jednorázový? přes subscription tá, je taky hodně populární. Áno, že? Subscription, A roz, roz, rozumím tomu biznesově. Ano, subscription pro nás by mohl dávat smysl. Okay. Vím, si, vím si to úplně představit, protože když poskytuješ hru jako službu, co by se mohlo zbyt dostat, že je to služba, ponukáme ti nějaké další věci, tak subscription je jasná volba. Jasně. To znamená, budu budou dostat možná nějakou novou muziku, nové písničky, nějaké nové koncepty. Protože vy vlastně když to přeženo, vy ten nápad můžete vzít a aplikovat ho do jakékoliv prostředí. Je to tak, nemusím mm. rozsekávat kostičky, můžu dělat cokoliv jiného, ale jde, jde o, o rytmus. Mm -hmm. A, a i když já myslím, že to rozsekání kostiček to je, to je fakt dobré, <laughs> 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 že nikam dále bych to jako úplně neposouval. Jasně. OK, zajímavé. Jako si myslí, že teďka, kolik dalších let se budete věnovat více Hebru, než, než si řekneš? Už jsme to vytěžili a nebo už mě to nebaví. Jak dlouho si myslíš, že tě to může bavit? Protože to, jak jsem pochopil, já ptal jsem se tě na začátku mm. nebylo to nahrané, uh, tvoje motivace v téhle v tý, v době není, nejsou peníze. Mm. Jo, je to prostě o tom, chci něco dělat, baví mě tvořit. Je mm. to tak. Jo? Protože ne, nejsi v té rovině, musím od do něco odevzdat. Uh, z tvé zkušenosti, jak dlouho tě dokáže takovýhle projekt zabavit, než řekneš, už je to vytěžený, nebo jak si myslíš, že tě to dlouho bude Hmm, to se velmi těžko odhaduje. Strašně, závisí od toho, jaký bude ten typ práce, na který budeme v dané chvíli robiť. Protože já ja jsem si někdy myslel, že největší peklo je robiť uh, hru jako službu, starat se o těch hráčů, robiť ty servisy okolo toho, uh, starat se o komunitu. Vieš? Já ja, jsem ja to, uh. to nemal rád. Mně se páčil ten, ten koncept, že vydáš hru, Urobíš ako chceš ty, presne. Okay. Vydáš to, dáš to ľuďom. Dovidenia. Hotovo. Parla. hotovo, hotovo. A to A to, to je úplně ten opačný princip, kde sa stará, o to staráš robíš z toho nějaké lepšie věci. Ale baví ma to. já ja myslím, že vydržíme ještě minimálně tak 3 roky. Ako, okay. A keď se sa na podobné hry, Guitar Hero a tyto tieto rytmické hry, tak tie tam ty vydržali desiatky rokov, alebo mm. 10 rokov minimálně. Takže je je povedať, že či ja v té v firme budeme 10 roků programovat Beat Saber. Hey. Okay. Možná, že po, to, po tom čase jako už nebudeme vládat, vymýšlet ty věci. Ale myslím si, že samotná ta hra může fungovat rokov. 10 roků. Okay. Tam nikomu nebrání udělat ten samý koncept, je to tak, protože Guitar Hero mělo konkurenci, jak se jmenovala ta konkurenční Rock band? Rock band. No. No. Může někdo přijít a udělat to samý, co vy, jenom místo kostiček tam dát lítající koule? No. Tak, jak, jak, jak na tohle funguje jako právní ochrana toho tak nápadu? My máme nějaké patenty, takže jakože okay. to, <laughs> to... to, se má, máme nějaký patenty. <laughs> to je jako zkušenost, kterou jsme se naučili, že, že je, to není ani o to, že my bychom chceli někoho scalovat kvůli tomu, k, Ne, tak jako chránit svoje vlastnictví, chránit vlastní nápad. Ale tak ten, ten nápad, vieš, som ti vrál, že už předtím bylo rozsekávání. Takže to, to nie je vec, ktorú by teraz nemohl niekto jako spraviť. Že keď urobíš, že rozsekáváš nějaké veci uh, do rytmu, tak v pohode. My s tým asi nebudeme mať žiaden problém. Uh, Horší je, keď ako fakt tu hru celú obšláhneš. Čo sa deje? Se, no. Normálne Faktou, ľudia. Fakt, jo, vznikají samozrejme. Jako jedný, jo. A na Google Play asi 10 her, na App Store sme ešte asi 4. Uh, akože pro mobily, pom, samozřejmě existoval dokonce i Beat klon na PC open source, ten jsme jako rovno zarazili, jako nemůže, nemůže někdo takový klon, ještě se aj tvářit, že se volá klon a nazval ho <laughs> klon, tak to je jako trošku dalej. Uh, ale ano, děje se to furt. Okay. Okay. Čili tam jste schopni těm lidem prostě poslat e-mail, předpokládám, že přijde takový ten e-mail od právníka, který jim řekne... Uh... Tak my jsme, my se nesnažíme pak úplně tvářit, že jsme nějaká korporácia, my jim normálně najprve že. Že prostě překročili čáru. Akože chalani neblbníte. chalani <laughs> neblbníte, tady to pryč. <laughs> Přesně, tak. A oni většinou, to, jsou lidi, to jsou jako fanoušikovia v podstatě. Že no. to, nesú, to není, aj, aj keď jsme se stretli aj s tím, že přišla jako nějaká větší firma a začala to fakt kopírovat. ohlasili to na E3, alebo nevím kde, že urobili z toho velký boom, Strašně hejce na to za nich spustil, že jsou úplně vykradli byt to jako od komunity obecně. Takže je tam i taková ochrana od těch našich fanoušků trošku. Okay. Ale kdyby byl fakt velký problém, nějaké patenty máme a, a jsme ochotní se soudit možná, já nevím. <laughs> jako jde o to, jaký by, by byl velký ten problém. Okay, okay. Um, já tam ještě jednu otázku, která se týká jenom z části, jo, ale um, já si říkám, když někdo zažije takový úspěch jako vy a jako dá se předpokládat, že ten úspěch bude růst, že na 2, 3, 5 pět let jako VR půjde nahoru. Neříkám, že to bude mainstream, mm -hmm ale prostě VR začne být zajímavější. Mě, podle mě díky právě Oculusu Quest, což je jako mm. konzole, kterou už si člověk může koupit a, a, půjde to nahoru a tím pádem s velkou pravděpodobností i váš úspěch. Neboj se toho, že to je ten největší úspěch tvého života? Ale víš, že já to tak jako nevnímám. Víš, co to znamená? Když jsem, vyhrál Apple Design Award za Chameleon Run, tak jsem říkal, no a to je konec, už jako dále to nepůjde. Je, že čo viac môžem ako, ako ale ako mobilný viewer chciť ako je Design Award. To jsem ako skončil. A potom prišiel Beat Saber, úplne ako iná vec, úplne 10 krát alebo stokrát větší väčší úspech, čo sa týka nějakého finančného zisku alebo obecně jako hmm. popularity. Tak nemám, nemám s tým problém. Hej. Okay. hej. nepotrebujem, aby, aby, vzniklo niečo väčšie. Ani neviem, či je to vůbec možné, jako väčší úspech ako zažiť. Hmm. Hmm. To se možná ani nestává příliš často, ale já ja urobím zase nějakou malou hru, která bude, s ktorejí bude mít radosť. Okay. Já ja vždycky hovorím, si také tak jako Running junk u nás, že, že urobím puzzle hru pro mobily. A on, všetci za tomu smějí, ale já ja to chcem urobit, já naozaj chcem urobiť puzzle, jsem předtím robil nějaké puzzle hry pro mobily, ale yeah. ja chcem chci urobit další puzzle hru pro mobily a mám, strašně se na to těším. Okay. A to samozřejmě nebude úspěšná ani zdaleka, tak jako být hey, se, kto to hraje puzzle hry na mobily. Je to předá 5000 000 kusů a budu rád. Ale já tak ju spravím, protože se na to těším. To a, a super, protože mě přijde tady to život sportovce strašně těžký. Když už uh -huh. jako sportovec ve 20 letech, uh -huh. tak si vlastně říkám, že to zároveň proto to život konec. Uh -huh. Víš, že můžu s motivaci něco rád dělat, pokud ten primární motiv nebyla ta hra sama o sobě, uh -huh. ale ten úspěch. že? Jo? Uh -huh. jo? ty, mě působí, že prostě tebe baví prostě si hrát a můžete bude, si budeš hrát s více nebo s pazarou. Presne, to je dobrý. Já vůbec jako keby veľa Luisa se pýtá, no, že jako si užíváme ten úspěch. Já, já nevidím žádný rozdíl, jako keby v životě. Čiže máš život. Úplně to jisté. No, Věc pracujem. <laughs> Počkej, já to si nepochopil, o čem je úspěch. <laughs> no přesně, přesně. Mal jsem pocit, že předtím to bylo jako viac chill-out, a, a teraz odkedy je ten více, tak je to věc jako věc samaka. A, a jaké je tvoj management? Jak, jak je tvůj den? Máš jako daný, že pracuješ od 9 kolika chceš, nebo stýkáte si jako tým každý den, nebo pracuješ z domova, nebo pracuješ dva dny v týdnu? Já, já pracuji z domu. Teraz se to trošku změnilo, lebo mám malého syna, takže musím ten čas jako skoro náhodně rozhazovat podle toho, čo je treba, Aha. ale snažím se ako normálne vstať a pracovat od rána, neviem, do 12. nejak s nejakými pauzami a potom ďalej. A kľudne aj k večeru si niečo urobím. Teraz je ten čas fakt ako rozbitý. předtím, keď, som, keď to syna, tak som ako snažil sa fungovať od nějaké jasnej hodiny, po nejakú jasnú hodinu a potom padla. Okay. Ale ťažko sa to udržuje. Je to fragmentovaný teď. Je ne? to fragmentovaný viac. Ještě hľadám ten balans, lebo je to nová, nová skúsenosť, takže nepál by som, že je to vyriešené zatiaľ. Ale predtým to bolo ako jasnejšie. A v pondelok chodím do kancelárie tu do Prahy, kde je zbytok týmu a ktorí tam normálně ako pracují, Takže ich tam, tam tak ako pozdravím, poviem ahojte, dohodneme se, čo budeme robiť ďalej. A... Ok, čiže pondelní statusy, klasika. Presne, presne. <laughs> A je to teď, chápu to dobře, že teď je to od, víc o tom máš to do list, věci, které potřebujete v biceji budou dělat a mm -hmm. ty řešíš než ta kreativa, že prostě si na ty dvě hodiny lehneš a ukážeš do stropu a přemýšlíš? Ale občas aj to, co se tam objaví, například ty 360 levely, přesně takto, jako tam bylo. To přesně to, co tam musíte řešit. Přesně to bylo, že OK, víme, že chceme, aby to letalo z věcerých stran a teraz, jako to urobiť, aby to malo smysl. Nebo viděl jsem v jiných hrách to samozřejmě hned, alebo to je prvá věc, napadne, no tak dajme a nech z boku hej. Ale to není, to len o tom nápade, třeba jako čo co to znamená pro ten level, že či to má smysl a vyzkoušet to. Tak to byla tak trošku kreativná činnost, co jsme robili teraz. Ale většinou je to fakt skôr technický, alebo UI robíme teď, tak jako hluposti. Hluposti. No, je, vylepšujete to. Vylepšujete. No, nie, nie to taká ta zábava, že teraz pojďme si urobiť nějakou srandu, ale jsou tam jasné věci, co tam chceme ještě přidat. No. Já, jak jsem se ptal ještě na ten úspěch, jo? ta moje myšlenka vycházela mm, ze situace kolem Minecraftu, mm -hmm. že, ten autor... Noč. Jak, jak noč? Mark Persson, tak se volá, noč. Že jo, prodal hru mm -hmm. za strašní miliony Microsoftu, no, jestli se nepletu. Za miliardy. Miliardy, Aha. OK. A vlastně pak byli tam na tom Twitteru, jeho tweety tak jako strašně smutný, mm -hmm. víš, že jeden, jako má barák, party, mm -hmm. a vlastně neví, kde jeho kámoš. A mě to vlastně přišlo strašně smutný, že člověk, který postavil něco tak mm -hmm. vlastně se dostal do té roviny, kdy už jako možná za víš? Proto, proto jsem se na to ptal, hmm. ale nepřijde mi, že tady to by byl jako tvůj problém, nebo že by to byla obava, kterou by, ty, kterou by si řešil. Tak on to má asi trošku jinak, že on byl sám, si myslím, hmm. že on nemal rodinu v těch. Já mám rodinu, já, to mám, já mám nějaké zázemí, pro mě se to nemůže příliš změnit, ani keby nevím, co se stalo. a on byl sám a on mal to asi těžké, víš, teda zrazu, hmm. máš, on si programoval svou oblíbenou hru a teraz zrazu měl tolik peněz, že Kúpil si, Myslím, že vyfukol ten dom Jay-Z a Bion si ho chtěl koupit a on jim to vyfukol z nosa. <laughs> tu vilu někde nevím, kde ukupoval. kupoval. No tak má to těžké. No. Mně se to myslím, nestane. Okay. Okay. Doufám. Ne, jako na mě působí, že když uh, to děláš a že, že tohle máš jako dost srovnaný. Hmm. Ale jak říkáš, myslím si, že to je i součást toho týmu, té rodiny, že člověk je ukotvený, hmm. zakořeněný. Další otázka. Kdo vás chtěl koupit? Nebo chce vás někdo koupit? Protože já si dokážu představit, že vy jste teďka v té fázi, kdy pravděpodobně porostete a možná by to mělo smysl pro nějaké mm -hmm. společnosti. Úplně, úplně, na skupině celých, aspoň, aspoň nevím o tom, ale nějaké ponuky na investice tu jsou. Okay. Takže, ale my chceme ostať úplně jako samostatný. Alebo a chceme mít stále tu kreativní svobodu, takže to by bylo vždycky podmíněné tím, že ta kreativní svoboda tam ostane. Okay. Čili, čili investice je něco, co je potenciálně ve hře, a ta nezávislost je to, co vyhrává. Mm. Nebo, ve vašem biznesu, mělo by vůbec smysl mít investici, když už jste, máte funkční business model a vydáváte peníze? K čemu by byla jako investice čistě teoreticky? Co by vám to přineslo? Jasně, ty investice by měla pro nás smysl, kdybychom chtěli uh, mít menší risk k tomu, že investujeme ty vlastní peníze do toho. Hej. Že, že jasně, dost, jasně no. dostaneš ale... peněze a povíš si, dobré, máme tu nějaké peněze, pojďme urobiť toto. Hej. No. A ten risk je tam asi relativně malý, protože teraz to jako všechno funguje, ale vnútorně bychom mali asi lepší pocit, že neinvestujeme vlastné peněze. Jasně. Či chápu to dobře, takže, Eriša, jo, ale teď jste v situaci, kdy jste schopní se vyplácet měsíčně, ročně nějaké jako podíly, mm -hmm. zbytek zůstává ve firmě a ty investujete zpátky. Chápu ano, to dobře. Aby byste nemuseli mít ten vlastní balík peněz, ale byl by to prostě balík investora, kterým byste dali 30%. A zase tam máte někoho, kdo je schopen vám do, tý, do toho procesu kecat a říct, že se teď běží tady ta kapela, pojďme do bíce, budu dát tady tu písničku a vy se hned. no mě se to vlastně nelíbí. Chápu to dobře. Je, je, přesně tak. No. Zjednodušuju to, ale přesně, je, je, to, to, zi... je to to rozhodování, mm. které před sebou máte. Mm -hmm. jo? Ale jasně, asi jste teďka, to je další věc ještě, se tam. Um, nebojíš se tak jako ukolébání toho úspěchu, že si říkáš, protože já si to myslím, že teď jako strašně že funguje, a je to jako našláplý, jo. Ale to je většinou ta, ta nejhorší situace, že jo. Prostě Nokia se taky myslela, že v roce 2007 je všechno krásný a budou další 20 let prostě na vrcholu a pak přišel nějaký blázen a prodal iPhone. <laughs> mě, jo? Jako, rozumím, rozumím, rozumím. Máš tam, máš tam tady to jako bezpečnostní pojistku v hlavě, si říkáš, nesmím se úplně jako ukolíbat, protože Nevíš, co přijde, že jo? Tak neznáš Přesně, ale těžěji jde o to, že co my chceme s tou firmou jako urobit, že či chceme robiť stále VR hry, alebo ten VR trh, alebo chceme produkovat nějaké úplně jiné typy VR her. Takže mm -hmm. my jsme vyšli z nějakého jednoduchého produktu a ten je nějaký náš rukopis. A je otázka, kam to chceme vlastně posunout. Okay. To, je, to je jako relativně komplikovaná otázka, lebo víš, lidé jdou rovno do toho, že založíme firmu, bude to ráz, budeme stovky zaměstnanců a urobíme, nevím, největší Ačkové RPG, nevím, čo hej, multimasiv, online, nevím, šialené <laughs> věci, ale my jsme urobili jednoduchou hru a nikdy to nemělo nebylo cílem, že teraz budeme budovat firmu. Ta firma okay. vznikla, akože len proto, že to bylo vlastně nutnost mať k, te, k tej hre. Okay. My jsme už nemohli Nemohli jsme si jako teď, já jako ja to dostanu, ty peníze, tu ti dám ten nějaký podíl, hej, už to bylo jako trochu blbé, tak bylo jasné, že musíme mať firmu. A teď zrovna máme firmu, zrovna máme marketáka, zrovna máme dalšího zaměstnance, zrovna další právnici, právníci, samo to ako, ako nějak rastě a my jsme my vlastně ani nechceli na začátku. Yeah. Jasně, ale vlastně ty jsem krásně říkal, že tím cílem je vlastně se jako bavit a hrát a programovat si hry, tím cílem není vybudovat firmu, která bude mít milionovou hodnotu. Chápu to správně? to je prostě sekundární jako věc, která se stala náhodou kolem. Přesně tak, tak teraz už trošku tam aj směrujem já. Ještě před rokem keby kdyby si mi toto povedal, že já budem jako ochotný fungovat vo firmě, tak to bych řekl, že se zbláznil, ale člověk se mení, mění se ty věci, tak teraz už to berem trošku jako že OK, firma nějak to funguje. je na jedné straně je skvělé, že občas můžem přestat pracovat například. To jsem ještě, i když se to ještě nestalo, ale ale můžem teoreticky přestat pracovat, že na týden dva a někdo to tam jako nějak bude programovat ještě za mě. Já si kam celý život od té doby, co jsem na volné noze a, a nestalo to se. Vlastně to. Asi to jako nestane, protože je to tvoje, že jo. Nevýkaz jako rozumíš, hvoriš, si na dovolenou, ale přijde mi, že vlastně v hlavě pořád máš to ano. své pracovní dítě. Presně. Protože je to tvé, že tam máš tu, tu osobní zodpovědnost. Takže ten pocit je dobrý, ale vlastně se mi to ještě nepodařilo. Ono on, on asi možná, že se to stane, vtedy, když se od toho projektu nějak jako dokážeš odpoutat. Mm, mm. Nevím, kdy se to stane. Já stále mám pocit, že to je moje. Je to moje. jedna. Uh, budoucnost AR, VR, jaký, jaký vnímáš? Je to uh, něco, co bude fungovat? Protože jak jsem to pochopil, více bude VR hra, ale vaším úkolem nebo vašim cílem není budovat VR hry. Prostě je to jeden ze segmentů, který jste vyzkoušeli, dávám mm -hmm. smysl. Mm -hmm. Ale jak, jak, ty to vnímáš? Uh, přijde Apple a Google s nějakým AR o level výš, než je teďka brýle? Virtuální realita, budeme všichni mít za deset let brýle a budeme chodit tahle po městě. Máš tam ty třeba nějak jako svůj pohled získat toho, že v tom trhu jsi jako zakořeněný? Um, já nejsem nějaký velký fanoušik VR, alebo že by som to nějak jako tlačil. čo <gulý> je, je jako také... Okay, ja si prostě jednu z nejúspěšnějších, nebo nejúspěšnější hru pro VR. Ano, no, to nepočneš tlačit, a... chápu. <gulý> já ja si myslím, že to VR, které máme teraz, je extrémně na začátku. Uh -huh. Že je to, jak keď začaly telefony. Uh -huh. S nějakými farebnými displejmi. Bylo to fajn, dalo se na tom hrát nějaké hry. Některé byly super, Snake byl skvělý Snake na úžasné hej, Paráda. Ale potom přišel Apple s iPhone a, a vtedy se ukázalo, toto je, toto je ten pravý telefon, hej, okay. alebo pravý displej, na kterém se dá něco robit. A nevím, či se něco tak jako VR stane, alebo v blízké budoucnosti, protože tam ten technologický problém je jako oveľa větší. Takže, ako to urobiť tak, aby to bylo fakt super. Vážně větší? Jako mně přijde, že to je čistě věc jako murová zákona, že bude se zrychlovat výkon, bude se zrychlovat Jasné. displeje a tak dále. Jako, co, co je tam technologicky problematicky u No konkrétně ten display a ty čočky mi přijdu fakt jako ešte, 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 že jsou strašně daleko od toho, okay. aby to bylo super. Ten výkon, dajme tomu, to je, ten výkon už je tam skoro, teraz, by se dalo povedať, protože existují techniky, kterými dokážeš zobrazovat fakt pěkné věci, aj na slabších počítačoch. se to volá foveated rendering, uh -huh. a ty vlastně renderuješ jen nějakou, ve velmi velké kvalitě renderuješ jen ten bod, alebo tu to, to, oblast, kde se pozera, že všetko ostatné je vlastně úplně na prd, protože lidské oko i tak to funguje jako v periferu už vidíš velké. Tam nic nevidíš vlastně. Takže je jedno, že tu se renderuje jako slabé rozlišení, ale v středě musí to být fakt husté. Takže technologie už tam je, dokonce i teď už Vive má ty headsety, kde ti trekují oči, že tam, kde se pozíš, tam se to fakt renderuje. A všade inde je to jako horší. My na Questě, nevím, či jsi si všiml, máme takzvaný fixed foveated rendering, to je že v středě. Čiže sa nesníma to polohu oči, ale vždycky v strede je to super a na kraji je to dobré. Mm -hmm. keď sa fakt pozrieš šikmo, tak uvidíš, jaké to tam, jaké to tam divné. A funguje to dobre, lebo na kveste ti to nevadí, hej? lebo Jasný. naša hra, tam sa nerozhliadaš nejak veľmi. Jasne, prostě prostě no. na objekty, které na tebe letějí. Takže software a výkon, dajme tomu, že to je v pohode, ale samotné tie čočky, tie displeje, ta ergonomie. Okay, Zatia... Je to technologický problém vlastně, je to víc jako problém vědy? Možno, ano. Čočka, jak, jak líp obrnout oko. Presně, presne. Tam je jako veľa problémov a stále ty hececi jsou velké, jako nepříjemné. Ten kvez už se tam pomaly dostává, ale víte, ja stále chcem, aby toto byl můj headset, ty mm. že si mm. to dám na oči a pro mě se zobrazí 70 palcový, 20 k display, jako keby tu bol, hej. Ja. To keď se stane, tak nemám důvod kupovat si v životě už jeden monitor. Prečo? Na čo? Nepotřebujeme monitory. Hej. Na sdílený zážitek. No dobré, ale tak všichni budou mít tyto VR hej. <laughs> okay, takže, <jasný. laughs> takže je to úplně jedno potom. Hej. To, to je pro mě jako ta reál, ne reálna, ale taká, taká budoucnost, kdy budu mít fakt z toho radost. Že je okay. to, to VR je už fakt sci level. Okay, takže 10 let ještě. Myslíš, že 10? Ako keď to bude <laughs> tak, tak budeme rád. Hej. Jako 10 je asi hodně brzo, ale říct 20, tak to už si říkáš, no. že je strašně daleko, tak sázím na 10. <laughs> Uvidíme. Já myslím, že Apple určitě na něčem pracuje, nebo no. aspoň určitě s tím experimentuje. Určitě, no, souhlas. My jsme se bavili s ním ještě někdy dávno, to bylo možná před dvoma rokmi. A chceli nám poslat nějaké meky, že by jsme ten Beat tam dali. Ale to bylo asi kvůli tomu, že rozběhávali vtedy ten HCC Vive na mekoch, že to úplně nesouviselo s nějakým jejich produktem. No, no. Jako, jako za mě je jasný tlak Google, Apple na AR, že mm -hmm. jo, to znamená, já to vnímám jako brýle, ano. Jo, teď je otázka, kdy budou mít zase nějaký kill app a funkcionality, které ti jako donutí koupit si podle mě za tisíc, 2000 tisíce dolarů dva displeje, které jsi až před sebe, jo? a tam asi jako, na to asi čekáme, že jo, a, a kdy přestanu stagnovat prodeje všeho ostatního, aby si prostě měl důvod tu věc vystřelit. <laughs> Okay, ještě pár takových osobních otázek. Ta e, to je přezdívka je Split. Aha. Proč? Co to znamená? Jak jsem hrál v jedné kapele, e, tak jsem si na první zkoušce s tou kapelou jsem si rozdělil klaviaturu na, na jako to se volá Split, priamo, že v levé ruce máš jiný nástroj jako v pravé. A v bas gitarista pálil Split a odtedy mu volali Split. Okay. <laughs> Uh, ty se směš, já tě nikdy neviděl jako zamračenýho, je to, je to něco, jako, co se dá říct, že tak je doopravdy celý život, nebo je to věc, tak. kterou máš, když jsi kolem lidí? No, asi to mám, když jsem kolem lidí, no, jako občas samozřejmě byl při chvíle, hej, ja? okay. samozřejmě nesmí se člověk ale obecně jsem asi dost veselý. Uh, Působíš vesel. na mě velmi jako optimistické a veselé. Tak nemám být prečo smutný. <laughs> Co tě teďka baví? Chápu, že tě baví kodovat a tak dále. Jsou další věci, které tě baví mimo tady tu věc, jak dobíš baterky. Chápu, že rodina mm -hmm. a tak dále. A máš ještě něco jako, jako secret? No uh... secret, jako mám nějaké koničky, trošku jazdím na jednokolke. A jednokolce je takový ty elektrický, nebo tý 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 elektrický, takový ty šlapací, na jak se Na ty elektrické <laughs> jednokolke, alebo astrofotografii dost Astrofotografii? Mm -hmm. To znamená, že o půlnoci jdeš na střechu nebo ven a fotíš no, fotky. To, to rozložím na zahradě a fotím několik dní po sebe. Celkom, celkom je to zajímavý konečně. Okay. Čili zachytíte fotky z dlouhou expozicí? Jo, super dlouhou expozicí. Jako hodiny? Hodiny, jeho? no. Fakt jo? Ako, ty robíš většinou 10 minutové expozici, lebo už viac nemá zmysel, lebo se ten obraz prepálí. Jasne. Hlavně, když tam máš nějaké okolie, light pollution a tyto věci. Ale potom to spáješ více viacer, do takýchto fotiek a fotíš, nevím, 4 dní po sebe, alebo takto. Ok, štyřiny, stejný stejné místo a pak je to no, komer, ta... že pře, pře sebe ty Jo, fotky. to jsou strašné softwary, na to existují, které to řeší jako ten, okay. ten stacking a, a potom to je vypočítávání, integrace těch obrázků a tak to. A víš, je prostě hvězdná obloha, mlečná dráha? No, skoro jako <laughs> přímo galaxie fotíš a takéto věci. Až takhle? No jasně. Jako současná technologie ti umožňuje, robiť také fotky, čo před, 15 rokmi bych si pál, že to fotil nějak jako super observatorium. Ok, čili to není o tom, že vyfotíš jako široký úhel, ale naopak jako... Já ja mám, normálně mám teleskop, čiže pěkně úzké okay, věci. Ok, super. A um, publikuješ tady ty fotky, nebo ty si necháváš něco a... na Facebooku mám, jo? ale ono, já ja jsem ještě dost na začátku, se dá povedať, Že jsou lidé, kteří dokážou dělat fakt luxusné věci, já ja jsem tak, nevím, v 30% toho, co bych chtěl dosáhnout. Okay, ok, zajímavý. Um... Já jsem to teda, co chystáš dál, ale já myslím, že tam je jasný, že, teďka je to být na další roky. Mm, tam, tam uh, se to vůbec nevědí, no. Uh, co tě, co tě inspiruje? Ako máš něco, jako, co tě nakopává? Víš, co mě nakopává jako normálně celý život? Že každý okamih, jako jde, tak může přinést nějaký zajímavý, jako nějakou, nějakou zajímavost, která tě ovlivní. Čiže snažím se nechat ovplyvňovať úplne všetkým. Když idem do kina, keď idem na diálnici v aute, keď počúvam audioknihu, keď, keď robím rozhovor s tebou. Všetky tyto veci podle mňa smerujú k tomu, že někdy v budoucnosti kvôli tomu vznikne nějaký nápad. Okay. Čiže nie je to tak, že teraz, ja neviem, keď ležím doma na zahradě. To práve, že najmenej asi. Aha. Že musí, musí to byť jako stále niečo nové. Co okay, čo nový vieme. Mm -hmm. Uh, nějaká knížka, seriál, film, písnička, kapela, cokoliv, co tě teď jako nadchlo poslední posledním ano, ano. měsíci, jako, že bys o tom sám podělil. Uh, teraz čítám, alebo počívám audioknihu, uh, jak se to volá, Spomínka na zemi? Je to trilogie od, od čínského od čínského no, to je super, to je, to je super. Číta. A to je, je vzpomínka na země druhý díl? To je třetí. třetí. První je problém třítěles. Třítěles, jasně. A teď jsi, já jsem akorát v půlce té třetí knížky. Já jsem v půlce třetí knížky. Já. Tak. A <laughs> jasný, skvělá, stif, jako, to je skvělá sci úplně se z toho Ano, přesně. Jak, jak, dobře to popsal. Ano, ano. Víš, že ty si říkáš, to je vlastně jako reálný problém. Ano, ano. samozřejmě to má nějaké ty logické kiksy, ale když to člověk vnímá, tak má pocit, že fakt takovou knihu dlouho Fakt si nepamatuju, že bych někdy čítal knihu, která by mě tolikrát překvapila a bylo tam tolik vědecky fantastických, ale skoro reálných věcí. To, to fakt, je to unikátní kniha. Souhlasím. Ale vlastně science fiction nám tvoří budoucnost, že jo? Mm -hmm. Víš, že si myslím, mm -hmm. že jsme ovlivňováni tím. Určitě si dokážeme představit a autoři science fiction jsou ti, kteří vlastně jako nám říkají, jak budoucnost může vypadat. Že? Někteří šílenou, ale, <laughs> ale, je to něco, co vás OK, poslední otázka na závěr. Uh, co bys doporučil lidem, kteří by chtěli mít životní styl, jako ty, a teď nemyslím uh, ty peníze, ale spíš tu vyrovnanost. Co stojí za tím, že vlastně jsi úspěšný člověk, ale pořád jsi normální. <laughs> Víš, jsi <ješ laughs> schopný se se mnou povídat, nepřijel jsi v Lamborghini, ale... To ja nevím, jak ale... Nebo přišel ne, jsi v Lamborghini? Ne, ne přišel. <laughs> jako, co, co, je třeba tvoje, tak jako, co vnímáš jako DNA nebo klíčovou věc, která ti jako pomáhá zůstat normální a zároveň tě jako posouvá dál? Já si je... myslím, že je strašně důležité, aby lidé robili to, co robí a kvůli tomu, že chcou robit tu činnost, ne kvůli nějakým úplně dalším Ako, samozrejme, musí tam byť aj tie ďalšie ciele, ale na prvom mieste má být samotná tá činnosť. Ako keby. Že keď ťa nebaví samotná ta činnosť, tak všetko ostatné poviem také, že robíš to trošku s horkosťou. Hejty. dajme tomu, že pracuješ v banke a zarábaš extrémne velké peniaze, ale úplne ťa to nebaví, tak asi nebudeš úplne šťastný. Ale na druhou stranu, keď robíš, dajme tomu, by si robil hry a strašně ťa to baví a z toho nesou žádné žiadne peniaze, tak těžně si úplně spokojný, ale, ale stále je to lepší možno. Okay. Ako, ťažko povedat, ale u mě to takto funguje. Že ja když jsem robil ty hry a na začátku, z, dajme tomu v určitém období, jsem neměl fakt skoro žádné peníze, že to bylo úplně tragické, by sa dalo povědět. Mal jsem čo na naštěstí, ale, ale nebylo to vůbec tak, že teraz by som si mohl něco koupit. Nový iPhone jsem musel čekat 3 roky, aby jsem si mohl koupit další. Tak, Ale stále jsem robil ty hry a som si, no tak je to super, robím hry, stále robím to, čo mě baví. Není podstatné, že teď nebudem mít najnovší iPhone 3 roky. Možná, že po tom ta hra vyjde a nakonec budem mít nějaký ten novší iPhone. Okay, okay. Ně, ještě jak to, o tom mluvíš, jak jsem tě poslouchal, tak asi u tebe je důležitá ještě jedna co, je nějaká odolnost, nějaká odolnost nebo vytrvalost. Není to důležitý? Co mm, já vím? A, a určitě. Víš, jako, no. rozumíš mi... Mm, mm. Já občas slyším lidi, jako, že říkají, chci dělat to, co mě baví, mm -hmm. ale vlastně i to je těžká práce. Víš, že? Mm -hmm. že to nemůžeš dělat týden a pak si víc už mě to nebaví. Rozumíš, jako, že jo. nemůžeš čekávat úspěch hnedka a je tam vždycky ten, jak jsme se bavili, ten gap, když mm -hmm. jsem měl u toho více sejbru, že, Tým, že se když jsi na chopili a pak si říkáš, a teď už to jde do high, teď to mm -hmm. nikomu nezajímá. Ano, jsou tam ty. Ten zálienc, prostě, že prostě mm -hmm. jsi schopen vytrvat nějakou Určitě. dobu. Před, chápu to dobře, že i když se to bavilo, tak si věřil v úspěch, ne? Nebo jsi říkal, je mi to jako jedno, prostě důležité že si teďka tady udělám nějakou hru? Která... Troš, trošku musím říct, že mi to bylo jedno. A jako fakt? Je, je to tak, ano, možná, že to zní zvláštně, ale fakt, když na tím mi to bylo jedno. Hej. Takže a prostě t... pro te, u tebe to bylo o tom, baví mě to, jsem schopen se uživit, mám co jíst, že jsem v pohodě, hmm. ale důležité je, že si, že si hrajou. Já jsem v té chvíli už mal aj tu výhodu, že moja manželka zarábala nějaké normálné peníze a ona mi vlastně povedala, že Rob hry. Hej, to bylo ještě další okay. věc. Od určitého momentu, vtedy, ještě předtím to bylo horší, ale od určitého momentu, já ja nevím, 4, 4 roky dozadu, už mi povedal, dobře, rob hry a já ja budu nás živit, kdyby byl nějaký průser. Okay. ta podpora tá okolo. Ta podpora růzda. okolo je, samozřejmě, když máš ty tak je to jednodušší. hej. A, a. Okay. Moc díky za tvůj čas, moc jsem <hým> si to užil. Díky, díky moc za pozvání. Díky. <hým> Super. Díky, mám sa radost. Děkuju. A já.